Dobrý den, naším hostem je režisér Martin Baff, autor filmu Vinci na hranici. Dobrý den. Váš film vypráví o navratu vlků do české přírody, na česko-polské pohraničí. Chci se zeptat, jak jste vůbec na toto téma přišel? To téma mi napadlo v době, kdy ještě eskalovala medializace uprchlické krize. A tou dobu jsem si právě přečetl článek o dění na Broumovsku, kdy řada farmářů protestovala proti návratu vlků a mě ta nálada toho článku vlastně přišla velmi podobná těm článkům, které referovaly o té uprchlické krizi a připadalo mi, že kdybychom nahradili slovo vlk slovem uprchlík, tak ta nálada a vyznění toho článku zůstane dost podobná. A s tím jsme vlastně od začátku pracovali, že ten vlk je nějaká metafora něčeho nového, co neznáme, nicméně přicházíme nás, my na to musíme nějak reagovat a vlastně to, jak my na to reagujeme, vypovídá možná víc o nás samotných, o celé té společnosti, než o tom, co ta situace opravdu znamená. A když jste se uvědomili, že vlastně ten film vypráví také příběh nějakého rozdílu mezi Prahou a právě jiným částí České republiky? Já myslím, že to tam už tak poměrně brzy na začátku, protože opravdu na tom konfliktu ohledně vlka, nebo na tom návratu toho vlka a na dění kolem něj, můžeme vědět, že opravdu symbolizuje a tu právě probíhající změnu ve společnosti. Na jedné straně je tady něco, co asi nazýváme nějakým progresivním proudem, na druhé straně něco, co nazýváme konzervativnějším proudem. A ono to nějak jako částečně jde i s tím geografickým rozdělením, že ty progresivně smýšlející intelektuálové jsou spíš v tom městě, ale zase to tak jako nutně nemusí být, že i na tom venkově můžeme nacházet lidi, kteří uvažují tak, jak lidi v tom městě. A myslím si, že opravdu kolem toho vlka můžeme vidět spoustu těch různých hranic, které v té společnosti vznikají. Ať už jsou tady i třeba lidé, kteří chtějí věřit nějakému expertnímu vědění a někteří, kteří se to expertní vědění snaží nějakým způsobem zprostředkovávat té veřejnosti a tak dále a tak dále. Myslím si, že to rozdělení té společnosti panuje na mnoha různých úrovních a to město, rozdělení město venkov je jedno z těch. Snažíte se zachytit víc postav, nicméně je tam výrazný konflikt mezi na jedné straně farmáři a na druhé straně názorem ekologů. A třeba vynahal jste vůbec myslivce, jestli to také byl váš cíl, jak to tak dramaturgovat? Že jste tam neviděli myslivce. Určitě jsme myslivce nějak zohledňovali, bavili jsme se s nimi, i tam jsme s nimi strávili nějaký ty natáčecí dny. Ale pak jsme zjistili, že ta další příběhová věta, která by potom oslabovala tu jednu, co tam máme, a to je ten archetypální konflikt toho farmáře a pak někoho, kdo vlastně najednou tady začne chránit ty vlky. Takže to nám, původně jsme tam chtěli mít ty myslivce, ale vlastně zkrátka se to jevilo jako zase něco už až moc specifického na to, aby to drželo pohromadě v jednom filmu ještě společně s těmi farmáři. Určitě máte na témat návratu vlků svůj názor, nicméně v tom filmu jste se snažili být trošku takovým nezávislým pozorovatelem. Do jaké míry vlastně bylo těžké udržet tu pozici? Já bych řekl, že já jako režisér tak mám právě tu výhodu se opravdu postavit nějak jako mezi ty dvě strany a je to naprosto nějak jako legitimní pozice. Nemusím pro někoho mluvit, nemusím někoho hájit a zároveň nemusím jít jako proti nikomu. Takže pro mě tam v tom vlastně bylo docela dobře a autorsky mi v tom hodně pomáhalo to, že jsem se od začátku uvědomoval, že máme dvě roviny konfliktů. Jednu mezi zastánce a odpůrci vlků, ale potom tam byla druhá rovina konfliktu a to je mezi lidským světem a světem přírody obecně.
A tam jsem se vlastně rozhodl autorsky postavit na stranu té přírody a skrz tu přírodu se koukat na obě ty nepřátelné skupiny a na ten jejich konflikt jako na nějaký absurdní divadlo, který vlastně vypovídá něco o nás, o lidské společnosti, o naší neschopnosti se domluvit, o tom, jak jsme zajatý ve svém přemýšlení, kterým neustále vlastně spíš unikáme od té reality, než bychom se dostávali k ní. A takže si myslím, paradoxně jít na stranu ty přírody mi pomáhalo držet si nějakou, jestli by se to dalo nazvat tu objektivitu. Mm-hmm. Vím, že i samotní hrdinové vašeho filmu ten dokument viděli, dokonce byli pozvaní na různé festivaly do Q&A. Jestli možná nějak se jejich názor změnil na to, po té, co viděli dokument? V průběhu celého léta bylo jich dohromady, já nevím, 10-15 a vždycky tam jezdila Lenka Štíhlová, ta farmářka, která stojí na straně vlků a potom pan Haverland starosta, který reprezentuje ten protivlčí tábor. A oni, řekl bych, že se z nich postupem času stala až taková fakt jako milá přátelská dvojice, kdy bylo moc hezký pozorovat, jak oni nezměnili ty svoje názory, ale naučili se mít rádi navzájem i s tou odlišností. A to jsem si uvědomil, že je možná ta ideální cesta. Na příkladu vlků můžeme vidět, jak mnoho vrstev na té tématu je a hledat tam nějaký kompromis asi, nebo najít tam nějaký kompromis je v podstatě nemožný a kdybychom něco takového našli, tak mám podezření, že by to bylo dost falešný, že by to bylo něco jako umělýho a možná něco mnohem blíž té pravdě je, když tady bude existovat různorodost těch názorů, který se budou navzájem respektovat a tím, že budou koexistovat vedle sebe, tak budou vytvářet nějakou třecí plochu, kdy ty věci se budou prostě posouvat asi tak, jak by se posouvat měly a obě ty strany tam budou zohledněny. A pro mě právě tadyhle ty dva protagonisti, ty s tím opačným názorem, který ale o tom tématu vlastně se dokážou hezky bavit společně, tak jsou tím dobrým příkladem, jak je možný s tím pracovat dál. Nakonec chtěl bych se vás ještě zeptat, protože vy jste vystudoval hranou režii, ale věnujete se především dokumentu. A to právě ten český dokument je tím žánrem, který teď je hodně úspěšný na mnoha festivalech oproti hranému filmu. Jak myslíte, čím to je? No, to je taková jako věčná otázka. Tak myslím si, že no a podle mě hraný film se nějakým způsobem tak jako zvláštně vzdálil jakoby realitě. Nebo tu českou realitu pojímá asi, že se zakotvil v nějaký jako kliše, že se nám tady opakujou jako, nějaké tři různý typy filmů pořád dokola. A to je to češství, který i přesto, že jsme zjistili, že je vlastně totálně neprodejný do světa, že ten festival jako nezajímá, že není srozumitelný mezní festivaly, tak stejně v tomhle tom jako nějak pokračujeme dál, no. A podle mě je na čase. A ten dokument má tu výhodu, že se opírá v té realitě a tomu se nějakým způsobem daří objevovat ty témata o české společnosti, ale činit je nějak světovýma, srozumitelnýma, univerzálníma. Takže si myslím, že hraný film by asi čeká jako něco podobného, pokud se má stát světovým. Není to o tom podle mě tady najednou vymýšlet něco naprosto novýho, ale je to o tom opravdu i skrz ten hraný film nějak odhalit tu realitu asi jinak, než to je. Děkuji, myslím, že je to dobrá tečka za naším rozhovorem. Moc vám děkuji.